Zdravím tady Ren a vítám vás u dalšího dílu Let's Play na hru The Order 1886. A dneska to bude poznamenané do značné míry tím, že jsem dlouho netočila týden v Turecku, následná týdenní rekonvalescence. Snad jsem nezapomněla úplně všechno a budu se modlit, ať mě nečeká hnedka souboj, protože to bych... I remember now. Ok, takže my vlastně stále běžíme do toho, jak to bylo, Blackwall, Docks, něco. Teď nevím, jsem tady prostřelená, jsem nedávno dostala tu kulku dozad. Co pak to tady je? To asi bude posouvat děje, tak se ještě porozhlédnu. Že to neobjevím něco zásadního. Ještě bych se mohla naučit, nebo ne naučit, ale oživit pár věcí, ale na to asi přijdu na to během boje, uvidíme. Tam je, co je, ale neprojdu to tady, jsem příliš statný rytíř. United India Company is taking a foothold on the new continent. Everything is in shadow. No, vlastně to je skedil. Oh, tam je taky něco. To je něco dřív, možná teďka ještě tuhle část. Ukažte mi to. Co provedu? Proved něco. Tak, držím to. Když vůbec netuším, co tím... Chci to? Jo, tam je nahoře, jsem ještě nebyla. Co máš? OK, a ještě tohle? Tady mi to asi možná nepustí. Aha. Už mě to nepustí, zase možná měla udělat jako první a ono by mi to řeklo, že nemůžu. Asi. Tak budu pokračovat dál podle jejich scénového scénáře. Říkám, že to kameru mám nějak blízko, za které se ani nevejdu do záběru. Aha, budeme skákat. To si ještě pamatuju, jak se dělá. Stylově. A ona mě teďka posune, jasně. Zajímací. Já jsem fakt strašně blízko. Can you reach the other side? I can manage. Jo, jsi si jistý? Jak si pěkal, on je to. On ví své limity. Tam nic, takže dolů. A co z toho? A jo, jasně, vytažíme to z druhé strany, určitě to bylo zamčené. A tady něco se blikalo. Jo, sběratelská věc, který se mě nebudu mít úplně všechny, jak je to fuk. Byla strašně těžká hádanka. Mám jméno. Pojedeme to vyrazit. On my count of three. One, two. Oj. Ne, počkej, pojď. Já myslím, že nemám vystřelit, já jsem měla ji asi zakrýt. Předpokládám. Jdeme to znovu vyrazit. Děžavý mám. Tak, co teď? Ano. Znovu a lépe. Ano, tak. Že se netrefu ani náhodou. Teď už to bylo. To je nějaká... Brokárna nebo něco, ne? Co se budete smát, že nerozeznám zbraně? Jasně, ale vypadá to jako brokárna. Jo, pořád. Teď jsem ten, co běžně nesnáším. Už to reloadnul.
bastard! Pojď, ještě mi dej hlavu. We're clear. Ok, tak takhle se střílí s blokárnou. Fakt teďka pevně doufám, že to je blokárna. Přemýšlím, jestli bych si neměla zjít tady to. Má víc nábojů. Možná pro tebe, ale já jsem takový tlouštík. Ale no tak, to jsem před chvilkou nepřelezla a teď by to šlo, no, to snad ne. Ještě se podívám zde. Inspektor Swain. Aha, bulvár už běží. No co, tak, jdeme. To se stane. Když mám takovýhle pohled, tak se něco stane. Neviděli mě. Zatím, zdá se. Kde jsi tady vzala ty? The cargo is bound for the Americas and the West Indies. How many? More than twice the last shipment. They are making up for lost time. This shipment cannot reach the shores of the new continent. There's more. Security is on high alert. His name was mentioned. They are arranging a meeting. He may be in luck yet. Whose name was mentioned? One of your esteemed lords. If he's coming here for a meeting, then you shall see for yourself. Aha. Aha, aha. Někdo z těch rytířů pravděpodobně podle toho stolu přijde sem, tyhle mi vybrajem nárem, jak někdo mi píše na hangoutech. Snad to není moc ještě to video. Jsem v takovýhle napínavý chvíli, co? Cylindr. Hastings. Takže nějaký náklad dvojitej od posledně, protože se snaží dohnat ztracený čas, který vlastně vznikl. Věříte mu, královno? Aha. Ajaj, oni mě sejmou, jestli nepůjdu s nima, v podstatě jsou o tom přesvědčení. Buď pochopím a bude se mnou slovo kloudný, že se nechám jakoby důkazama ovlivnit, ale jinak se mnou budou se vypořádat. Jinak je tam náklad, který míří na nový kontinent a objevil se tam právě, počkej, jsem to neštu. I've always benefited from the underestimation of fools. Teď jsem vůbec nečetla, co se dělo, sakryš, jak jsem to vysvětlila. Lord Hastings v tom má prsty, jak jinak jeho kočár, nebo co byl viděn právě, jak se žil. It's been a while since my last journey to East India. Jej. Byl jsi? Ježiš, to vypadalo jako první člověk schrbený tady. Kam šli dál? Tady odsaď jsem vylezla. Jo, určitě. A tam už nic nebyl. Tak tudy. Čichám další střílecí pasáž. Ty jsi ale opička. Jo, moment. Já do dveří nemohu. Ještě tady mám jedny. Koukej na mě tak. Je to něco k nahlédnutí. Jo, tam už jsem si říkala, že by tady byla prázdná, otevřená místnost. Okej. Už jsem si to prohlídla ještě nějakým způsobem.
Ten má ale špinavé ruce. No nevím, jestli jsem to neotočila z nějakého úhlu. There. The shipment is being loaded. Tak. This foul cargo must never be allowed to leave here. Tak, už to nakládaj. Hurry, a jde úplně vycházkovým tempem. Co měla chvilku závrat, jak to bylo, přes ty schody se tak divně naklonilo. Tak tamhle je asi východ, tady je co? Počkej, tady to bude, aha. Ne, počkej, to se, jej, to je zase. A už jsem zapomněla jednu zač. Už jsem si vzpomněla, jak se to dělá. Aj. Tak. Profesionální otvírač dveří, co se tu děje. Chci se vůbec jít. Dobré, určitě zase nějaká strašně tajná fotka lodi. Nebo jo, tady nějaký záznam, který si stejně neposlechnu. Ještě něco tady máme zajímavého. Že bych si to poslechla přece jenom kvůli příběhu. Nic, jdeme dál. Je to trošku akčnější dneska. Protože tady jsme nebyli. Tady je něco zajímavého, krom... Tady ty místnosti jsou takový jako... zbytečný, dokreslující. A pojď. Ještě tamhle vzadu jsme nebyli. Ty mají spoustu tady psacích strojů. Vivi, I need you to go and guard the escape routes. Well, Rani, I should escort you. It is my duty to protect you. Vivi, it's an order. To řád. Ne, to příkaz. Rozkaz. Jej, jsem ani nevšimla se, jak to rychle vytasila. Objevím tady něco zajímavého, nebo rovnou přelejzáme. Devi bude hlídat únikové cesty. A my tady přelezeme zítku. A možná si i rozeběhneme. Jo, když už toho vrasím tebe. Ale rozeběhni to, chlape. Rozeběhni to, natřásej ty špeky, tak ne, prý. Tak to přeskočíme. Když jako chodí pomalonku, tak nemám vůbec chuť s ním cokoliv proskoumávat. Tak. Musí strašně slyšet. Tohle jsou úžasné pasáže. Jako koukám mu na záda, tlačím nebo otáčím. Tak, dál už to nejde. Tebe asi vyzvednu. Aha, já pokračujeme jen lidi. Musíme být potiší. A Bůh ví, co nás čeká, pojď. To nevypadá moc potiše. To nevím, jestli zvládne, hele. Zase nečekaný. Nemám to ráda, teď jako já koukám jako na jílevný skok a teď najednou rychle se rozhodni, něco rychle zmáškni. Mrcha na toho chlápka, určitě má něco pod cylindrem. Ježiš, to je silačka. Bacha, bacha, už nás vidí, no jasně. To bylo tak... Se tam je ten Hastings, blbej, který ho si
Teď ho jsem zachraňovala na tom. Na... Asi mám? Jo, to není, už jsem se lakla. Co má? Detonator k čemu? Tamhle je nějaký zase brokovnice, až to vypadá, nebo co? A že mi pomůžeš, Lady Queenová, co se to stalo, že by tady byl nějaký brokovnicář zase. Píchni si jim. Já to bylo nějaký určitě. Tady umřu, já umřu. Už jsem umřela. Vůbec nevím, co se stalo teda. Hastingse jsem předtím zachránila na tom mostě. Už ho rebelové chtěli odpravit, odkrouhnout a já jsem tomu zabránila tenkrát. Předtím po mě hodil určitě nějaký granát, který jsem hodila zpátky, to je jasný. To je hrozná zbraň. Ale bávám se, že tady to není moc lepší. Tak, pomalu a lépe. Ježišmarja, co se to stalo tady? Jsem přišla o svůj úkryt. Kdo mě to tady odstřeluje? Tamhle, aha, klapí, jsem vás neviděla. Co tam se za zbraň? Co tam se za pána? Au, au. Tak já se schovám teda, no. To je moje princezna, teda královna. Ještě chceš? Ale no tak. Pij si to tak. On něco hází tady odsaď, ne? Posaď. Ale odsaď. Ježišmarie, aha. Já si asi vyměním zbraň, tady to se mi nějak nelíbí, ne? Co mám teďka, ale... Aha, sniper tu, awesome. Upozorňuje na mě asi. Wow. Au, au. To je prima střílet na 5 metrů sniperovkou. Odkud jde ten sniper? Já jsem tady jediný sniper. Odkud jde? Jo, tamhle už uvidím, jak se blízká. Au! Že on vydrží jenom jedno ráno a já 3, 4, 5, nebo kolik jich bylo. Sačka, se mi líbilo, co to je, co je tohle zbraň? Vůbec nevím, jako jsem si zás nějakou malou bambitku. Já chci malý bambitky. A nechci tu snajprovku, hele, to bych asi neměla mít. A to je další snajprovka. Jak se to? Jo, mám to. Tak. Jsme ready na ostřelování. Jasně, baby. Mezi nohy, do kolene. Tak. Tak, kde máme ještě někoho? Támhle. Aj. Tak nic, tak znova. Nehybej se, nevidíš, že do tebe mířím. Už nám moc nábojů, ale dobrý, už je po něm, tak a ještě tam jeden, a ještě tam byl jeden. Kde pak jsi tam? Tak. Ještě nějaký. Počkej, vylez a ukaž, jestli po to někdo bude střílet. Nope. Tak já mám tu svoji královnu, Latifu. Má asi jinou zbraní, když ta sniperka není úplně špatná. One hit, one kill, tohle vypadá, že mě zabilo. Tohle vypadá, že to je, co to je. Co to je? Je, ne, to jsou ty termitišti. Blablabla, to nechci. No, nechci. Ne, to mi vysvětlovalo, jak používat tuhle tu zbraň. To je další sniperka, to nějaký... Aspoň žebří, když tohle mě zabije takový skok. Královno! Where the hell? Ha, to je něco.
něco, jak se tam dostanu k ní, tady z té druhé strany. Ok, už to vidím. Už tě vidím, co byla taková maskovaná tady. Jasně, se všechno to odmakám já. Jako bych to opravdu otáčela. Ne. Tára, co to? Tady mám nějaké zase vybavení, které vůbec nepoužívám. Tady buchvico, tady mám zase termiťáka. Že bych vzala termiťáka, když mi to tak vehementně nabízejí, už po druhé, tak si nemůžu odmítnout. Co dál? Ok, tak třeba... Ale tady něco je. Wow. To odymáš nožík. Vlastně já už jsem bojoval možná nožíkem. Kudy? Get ready. We'll need to go through them. Jo, tady. Pojď. A potom, jak se to dělalo, já jsem to zapomněla. Jak mi to vysvětlili tu blbou zbraň? Never mind, vy není mý, jen co bude příležitost. To bylo nějak. Takhle a potom se to ještě vystřelilo, ne? Ne, nepamatuju si to. Já jsem spustila to Black něco, co si... Víte co? Takhle. Takhle to vidím. Tady mám rozesetý termitiště. Možná, že to měl vystřelit? Don't want to. Mám normální pistolkou. To je moje zbraň číslo jedna. A tady to hnedka okamžitě měním. Tak. Žádný termity tady podporovat nebudeme. Kde jsou? Kde je? Tamhle už vidím. Dobrý, jak se chvilkou poláčíme. Taký pušinec, ne? Teďka zbraň. To je královna. Jdeme dolů. Jdeme dolů, klidně jdeme dolů. Auč! Tam byl nějaký asi brokovnicář. Protože to bylo nějaké... Rychle ne, ale znovu odtud. Get ready. We'll need to go through them. Já nechci tohle z toho zbláň. Tak pomalinku. Pomalinku polehonku. Oh, ty jsi tak sprostý, já to slyšela. Cylindra ti ustřelím. Já nevím, co se tady kolem mě děje, ale... Taká těžká palba tady. Kdo mi dává? Tak do... Je tu něco? Ne. Au. Tamhle ten chlápek je. Sila největší. Jo, to je po... Pojď ven. Nechci na tebe pojítvat náboje, pojď ven. Mám královnu zase. Trefila jsem se? Netrefila. Hele Sven. Aspoň. Což to ty královno? Já jsem taková zmatená z těch stínů, co tady pobíhají. To je ona, jasný. Už je dole a míří na tam z toho týka. Ono jsem to nechtělo. Come on. On ještě nabije. Já už nemám totiž. Nemám? Tak proč mi to nepouští, já na něj mířím. A ono mě to jako vždycky jako naměří a potom mě to povrátí zpátky. Zajímací, vyměňujeme, nechceme. To je určitě ten týpek, co mě předtím odkrouhnul. No, měl nějakou sniperovku, no, co to je?
Seš má královna, jo. Vypadáš trošku jak... Kdybys měla cylindr, tak ty nerozeznám. Au, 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 no! Ne, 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 ne. Přežij to, prosím tebe, jinak to asi musíš celou tu scénu od začátku. Se sám vybuchnul tím granátem, ne? Ještě jeden pán. Počkej, počkej, já se dobiju a podobné věci. To byl takový náročný part. This way, this way. Tak. Dveře, je mi jasný, kde mám jít, ale dobrý, tak nikam jinam to nevede. Tak střílecí část je za náma, ne? Quite an array of weapons. Nothing strange about it. Company exports munitions around the globe. Je tady dost zbraní a všeho, ale já myslím, že půl hodina se blíží ke konci. Snaží se mě přesvědčit, teďka mě nahlodává, že jakože to je dost hrozně zbraní a nepřijde ti divný, že přístav nebo tady to je úplně naložený k prasknutí nejnovějšími zbraněmi. Třeba jako je tohle. Tohle vypadá dobře. A tohle vypadá taky dobře, to si asi všechno vezmu. Protože to tady leží, co je tam nahoře. Tady budeme možná pokračovat. Zase nějakým způsobem, ale budeme pokračovat za moment, protože půl hodiny, jak jsem říkala, se blíží ke konci a nechci riskovat korupnutí Avermerie. Takže pro teďka vám poděkuji za shlédnutí a zase někdy příště.